Ahoj třetáci, vítám vás u matematického videa. Budeme pokračovat v dělení mimo obor násobilek. Věřím, že jste ho zvládli, protože úkoly vypovídají své. Budeme pokračovat a budeme se dneska pohybovat na stránce 34, kde vám potom zadám domácí úkol. Jo? Tak, připomeneme si to, co jsme probírali v minulé lekci, a to je dělení se proslavem, protože děláme takzvané pamětné dělení, písemnému se teprve dostaneme. Takže, jak byste vypočítali 75 děleno 5? Vy už víte, že si toto číslo, tohoto dělence, rozdělíte na taková čísla, aby se vám dobře dělili 5. Takže se nám tady nabízí 50 plus do 75, 25. Vy už víte, že součet těchto čísel vám musí dát zpátky toho dělence. Tak, a počítáme 50 děleno 5. Zkusíme si první příklad zase do těch závorek. Takže 50 děleno 5, závorka uzavřít. Teď bude to plus, závorka, 25 děleno 5. Děleno 5 rovná se první závorka. 50 děleno 5 je 10 plus 25 děleno 5 je 5. 10 plus 5 je 15. To je náš výsledek, protože 15 krát 5 je 75. Tak, na co si rozdělíme 88? To je jednoduché. Na 80 plus 8. A teď už bez závorek. 80 děleno 8 je 10 plus 8 děleno 8 je 1. Výsledek je 10 plus 1, že je 11. Tak, vy si teďka stopnete video, připomenete si sami toto počítání dělení mimo obor násobilek. Nezapomeňte si hezky rozdělit a za chvilinku se vraťte pro výsledek. 3, 2, 1, teď stopuj. Tak, jdeme kontrolovat. Výsledky 13, 14, 19. Rozdělili jsme si na 30 plus 9, další příklad na 40 plus 16 a 50 plus 45. Nyní jsme počítali cvičení 18. Tento první sloupeček a tento první příklad. Jestliže jste měli ještě problémy, vypočítejte si zbytek toho cvičení a procvičujte. Ano? Tak a teď se posuneme do divadla. Tady do restaurace jdeme. Do restaurace. V restauraci je 14 stolů se 4 židlemi. Jo, okolo každého stolu jsou 4 židle. Potom je tam 10 stolů a okolo každého z toho stolu je 6 židlí. Máme otázku, kolik židlí je u všech stolů. To znamená i u těch 14, u těch 10, kde jsou 4 a 6 židlí okolo. Ano. Takže jak budeme počítat? Jedná se tady o dělení? Nejedná. Jedná se tady o násobení. Takže jak vypočítám, kolik židlí je okolo těch 14 stolů? Zkuste to říct nahlas. Vypočítám 14 krát 4. A jak vypočítám, kolik židlí je okolo 10 stolů? Když vím, že okolo každého z nich je 6 židlí. 10 krát 6. Toto už je staré učivo, proto si stopněte video. Příklady si. Jestli potřebujete, rozložte si a spočítejte a vraťte se pro odpověď. 3, 2, 1, stop. Tak, máme tady odpověď. 14 stolů krát 4 židle. Já jsem si rozdělila 10 krát 4 a 4 krát 4. 40 plus 16 nevyšlo. A když se to sečetla, cílové číslo je 56 židlí. No a 10 stolů krát 6 židlí je 60. 56 plus 60 je 116. To znamená, že v odpovědi zazní, okolo stolů je celkem 116 židlí. Okolo všech stolů
je 116 ženy. Tak, a jdeme na počítání s desítkou. Teďka to jdeme do toho divadla. Takže v divadle je 190 sedadel v 10 řadách. Kolik je sedadel v jedné řadě? Jedná se tady o násobení, o sčítání, co odčítání. Tak tady budeme dělit desítkou. Jak byste si postavili příklad? Řekněte si to nahlas. Známe číslo 190 a 10. 190 jsou sedadla, 10 jsou řady. A my potřebujeme vědět, kolik je v jedné řadě sedadel. Takže 190 sedadel vydělíme počtem řad a my víme, že když dělíme 10, můžeme si škrtnout jednu nulu a vyjde nám 19. To znamená, že v jedné řadě je 19 sedadel. Když vynásobím 19 krát 10, vyjde mi zpátky 190 sedadel. Tak, a teď už se posuneme dál. My jsme dělili různá čísla a už teďka půjdeme na stovky, ale je to pořád stejné. Máme číslo 114 děleno 6. Nelekneme se toho, že tam už jsou stovky. Opět si to číslo rozdělíme tak, aby se nám dobře dělilo 6. To znamená, rozdělíme si ho na 60 a zbytek do 114, a to je 54. A počítáme, zase si to zkusíme dát do závorky. 60 děleno 6 plus závorka 54 děleno 6 rovná se plus, protože když sečteme tyto čísla, musí nám být zase 114. 60 děleno 6 je 10, 54 děleno 6 je 9, 10 plus 9 je 19. Tak, teď půjdeme bez závory. Máme tady číslo 112 děleno 7. Opět si to rozdělím tak, aby se mi to hezky dělilo 9, takže nejjednodušší na 70, což už bude 10, plus ten zbytek do 112, a to je 42. Takže 70 děleno 7 je 10, plus 42 děleno 7 je 6. A výsledek máme 16. Tak, ještě uděláme jeden společně, a pak si uděláte samostatně tyto dva. Takže máme číslo 144 děleno 8. Rozdělíme si na 80 a zbytek do 144 je 64. Takže 80 děleno 8 je 10 plus 64 děleno 8 je 8. Takže výsledek máme 18. 18krát se nám vejde osmička do 144. Tak. A váš poslední dnešní úkol je rozdělit si tady to číslo, tady to, a vypočítat příklady, které si potom s padlami třída společně zkontrolujeme. Takže 3, 2, 1, stop a počítáš. Tak, děláme kontrolu. 171 děleno 9 jsme si rozdělili na 90 plus 81, což je 10 plus 9. 90 děleno 9 je 10, 81 děleno 9 je 9, výsledek 19. 108 děleno 6, 108 jsme si rozdělili na 60 plus 48, což je 10 plus 8, 60 děleno 6 je 10, 48 děleno 6 je 8, 10 plus 8 je 18. Tak, pracovali jsme ve cvičení 13 na straně 34, vypočítali jsme tyto příklady, vy si dopočítáte za domácí úkol zbývající 4. Tak, a po zbytek týdne si vypracujete stránku 35, protože ten systém je stále stejný. Takže cvičení 19 i 22 a slovní úlohy 20 a 21
si vypočítáte samostatně a pošlete mi to jako hotový vyplněný domácí úkol. Tak. No a pak už nás nečeká toho moc. Tady budeme mít jenom takové procvičování, kružnici, číslo jednotky času. No a pak půjdeme na násobení písemné. No a to je všechno z dnešní hodiny. Tak, protože nevím, jestli se s některými uvidím do konce školního roku, pakliže nebudeme mít videokonferenci, tak vás chci ujistit, že nepřijdete o ten váš poklad. Když to nebude letos do konce školního roku, tak bychom si to nějak zařídili v září. Jo? Tak, to je ten náš poklad, který nám vysel na dveřích. On už se tam nudil, tak spadnul a tak jsem si ho vzala k nám do třídy. Tak jo, budu se na vás dneska moc těšit, mějte se hezky, ať vám jde počítání. Ahoj!